velice rád, že se podařilo realizovat projekt, který podpořili občané svými hlasy. Firma odvedla precizní práci, je zde nová přístupová cesta pro vozíčkáře a pro maminky z kočárky, jak je vidět, a jsou tady krásné schody, mlátová cesta, upravené veškeré plochy. A zvláště k tomu jsem velice rád, že se podařilo opravit i samotný hřbitov, který teda nebyl v plánu, ale který město svou iniciativou podpořilo a že se nám podařilo opravit i celý areál hřbitova. Kde se vzal můj nápad na tento projekt? Samozřejmě jako předseda příměstské části po obci chodím a vnímám místa, která jsou potřebná více a méně. Hřbitov navštěvují samozřejmě jak popičtí, tak i přespolní a také samozřejmě zajíždí k nám pravidelně, byť už v menším počtu, rodáci vysídlení po roce 45 z Německa a z Rakouska, takže i pro ně to bude určitě velká satisfakce, protože často jsou i mobilní, kdy jim někdo musel pomáhat, takže věřím, že i tohle jim velice pomůže. Občané by měli přihlásit svůj projekt Dotvoříme Znojmo z několika důvodů. Je to opravdu možnost, kdy vidíte to, co nevidí třeba vedení města. Nemůže vidět všechno. Prostě máme spoustu míst, spoustu zákoutí, která potřebují ozvláštnit, obnovit, nějak nově využít. A jenom vy víte, co opravdu ta vaše část, to město potřebuje. Takže určitě se nebojte a přihlašte svůj projekt.